Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Já vím, i když je nový rok za námi, měli bychom si připomenout, co se dobrého a zlého v roce 2018 stalo. Už se to stalo takovou naší malou tradicí, že na začátku nového roku si připomenete minulý. Ale dost okecávání a jdeme rovnou na to. Rok 2018, neboli v islámském kalendáři přelom roku 1439 a 40, v židovském kalendáři přelom roku 5778 a 79, jsem rozdělil do několik kategorií. Nejprve se podíváme do politiky. Začneme prezidentskými volbami v České republice. Do prvního kola postoupili tehdejší prezident Miloš Zeman a bývalý předseda Akademie věd České republiky Jiří Drahoš. A ve druhém kole od 26. do 27. ledna Miloš Zeman vyhrál s 51,36% hlasů. 21. února ve Velké Mači byl zastřelen ve věku 27 let slovenský novinář Jan Kuciak a jeho přítelkyně Martina Kušnírová. Jedná se o první zatím známou vraždu novináře od vzniku samostatného Slovenska. To mělo za následek politickou krizi, která vyvrcholila 15. března pádem třetí vlády premiéra Roberta Fica. 4. března v Británii byl otráven bojově nervově paralytickou látkou bývalý ruský dvojitý agent Sergej Skripal se svou dcerou Julií Skripalovou. Oba útok přežili. Britské úřady obvinily z útoku Rusko a proto v reakci na tuto událost 17 zemí Evropské unie, včetně Česka, ale také USA, Kanada, Ukrajina, Norsko a Albánie, vyhostilo ruské diplomaty. A když jsme u Ruska, tak 18. března v Rusku proběhly prezidentské volby. A hádejte, kdo vyhrál. Ano, Putin se 76,66% hlasů. Takže největší zemi světa bude Putin úřadovat dalších dlouhých 6 let. 27. duben. Severokorejský vůdce Kim Jong-un se setkal s jihokorejským prezidentem Moon Jae-inem. Oba překročili korejské demilitarizované pásmo, které rozděluje severní a jižní Koreu od roku 1953. A ještě jednou Severní Korea. Tentokrát 12. června proběhl summit Severní Koreje a USA v Singapuru. Jedná se tak o první setkání mezi vůdci těchto zemí. 19. června. Kanadský parlament schválil zákon umožňující legální užívání marihuany. Kanada se tak stala první zemí skupiny G7, sdružení ekonomicky nejvyspělejších států světa, která plně legalizovala užívání této drogy. 9. července Etiopie a Eritrea uzavřely mírovou dohodu, ukončující 20-letý pohraniční konflikt. 5. a 6. října v Česku proběhly volby do zastupitelstev obcí a nikdy ještě do Senátu. Ty pokračovaly ještě v druhém kole 12. a 13. října. 17. října. Kanada zcela legalizovala veškeré užívání marihuany. 25. října. Sahle Work Zewde byla jako první žena zvolena prezidentkou Etiopie. 25. listopadu. Rusko neumožnilo propultí třem lodím ukrajinského námořnictva přes Kerčeskou úžinu. Poté, co se chtěli lodě vrátit zpět do Oděsy, byly napadeny a zabaveny ruskými silami. Tomuto incidentu se říká incident v Kerčeském průlivu. Následující den ukrajinská vláda v reakci na incident vyhlásila stanné právo v regionech podél hranice s Ruskem a v pobřežních oblastech Černého moře. Čtvrtý březen. Proběhl už 90. ročník Oscarů. Cenu za nejlepší film získal Tvář vody, získal celkem 13 nominací a další 3 ocenění, včetně nejlepší režie. Film režíroval mexický režisér Guillermo del Toro. Zajímavostí je, že datum konání se přesunulo z konce února na 4. březen kvůli tehdejším zimním olympijským hrám. 8. až 12. května proběhl v Lisabonu v Portugalsku 63. ročník soutěže Eurovision Song Contest. Vyhrála izraelská zpěvačka Neta s písní Toy, ale to není vše. Česká republika skončila na 6. místě, což je historicky nejlepší výsledek naší země od vstupu na tuto soutěž. Za vítězství můžeme vděčit zpěvákovi Mikolasu Josefovi s písní Lie to Me.
Velmi smutná událost postihla Brazílii, když v noci z 2. na 3. září postihl požár brazilského národního muzea v Rio de Janeiro. Muzeum je staré 200 let a je tak nejstarší vědeckou institucí v Brazílii. Odhaduje se, že požár pravděpodobně zničil sbírku obsahující více než 20 milionů předmětů od archeologických nálezů po historické paměti hodnosti. 23. října v Číně byl otevřen nejdelší most světa, měřící 55 kilometrů. Most spojuje ostrovy Hongkong a Macao v deltě Perlové řeky s městem Čuchaj. Jeho stavba trvá 9 let, vyšla na 20 miliard dolarů přes 449 miliard korun a během její stavby přišlo o život 7 dělníků a dalších 275 bylo zraněno. Ale díky němu se nyní cesta mezi třemi městy zkrátí ze 3 hodin na 30 minut. 27. října, den před tím výročím vzniku Československa, byla po 7 letech rekonstrukce slavnostně otevřena historická budova Národního muzea. 31. října v indické provincii Gujarat odhalili nejvyšší sochu na světě. Představuje indického vicepremiéra Vallabh Bhaiho Patela. Socha má výšku 182 metrů, je dvakrát vyšší než socha svobody, váží přibližně 67 000 tun, její stavba stála 30 miliard rupií, což je 9,2 miliardy korun, a podílelo se na ní okolo 3000 pracovníků, včetně stovek Číňanů. Zajímavé je, že socha je připravena odolat větrům o rychlosti až 180 km za hodinu a zemětřesením o síle 6,5 stupně Richterovy škály. 28. listopadu na seznam děl ústního a nehmotného dědictví lidstva UNESCO byl zapsán modrotisk, o jehož zápis žádala Česká republika se 4 dalšími státy. ledna došlo k úplnému zatmění měsíce, z Česka však vidět nebylo. Lidé mohli vidět rudomodrý superúplněk. 6. února z amerického misu Canaveral odstartovala v současnosti nejsilnější raketa Falcon Heavy společnosti SpaceX. Na nízké oběžné dráze Země unese 64 tun a na přechodové dráze ke geostacionární dráze 22 tun. 18. březen v USA byl poprvé usmrcen člověk autonomním, samoředitelným vozem. Díky tomu se zvýšila nebezpečnost autonomních aut v porovnání s ostatními. 27. července proběhlo nejdelší pozorovatelné zatmění měsíce ve 21. století. Trvalo 1 hodinu 43 minut a 34 sekund. Mohli jsme ho vidět od 20 hodin a 24 minut středoevropského letního času, v Praze až od 20 hodin a 47 minut do 28. července 0.19. 9. září bylo vypuštěno první zařízení organizace The Ocean Clean Up, Úklid oceánu, které by mělo sbírat plastový odpad v Tichém oceánu. Vyplo ze San Francisca. Systém nyní putuje k tzv. Velké pacifické skládce mezi Kalifornií a Havajskými ostrovy, kde podle odhadů vědců pleje na 1,8 bilionu kusů plastu. 31. října NASA po 9 letech ukončila misi dalekohledu Kepler, který objevil 2600 potvrzených exoplanet, tedy planet obíhající kolem jiné hvězdy než Slunce. 26. listopad. Americká sonda InSight, určená k průzkumu geologie Marsu, úspěšně přistála na povrchu planety. Až 25. února proběhly 23. zimní olympijské hry v jihokorejském Pyeongchangu. Olympiádu vyhrálo Norsko, které získalo celkem 39 medailí, avšak Česko také zazářilo. A to hlavně lyžařka a snowboardistka Ester Ledecká, která pro nás vyhrála 2 zlaté medaile, jednu 17. února, druhou 24. února. 4. až 20. května, 82. mistrovství světa v ledním hokeji v Kodani a Herningu. Vyhrálo Švédsko, Česko se umístilo na 7. místě. 14. června až 15. července. V Rusku se konalo 21. mistrovství světa ve fotbale. Česko se ani nezúčastnilo,
ve finále vyhrála Francie proti Chorvatsku. Upřímně jsem nebyl z výsledku spokojený, jelikož já, a myslím si, že jsem nebyl sám, fandil Chorvatům, protože to k nám nejbližší národ, co se zúčastnil na mistrovství ve fotbale. Ale co, alespoň vyhráli druhé místo. 8. až 9. září konal se kontinentální pohár v atletice v Ostravě. Vyhrál kontinent Amerika. Ano, dozvěděli jste se správně. Pokračování příště. A jestli chcete vědět, co se dalšího událo v roce 2018, dejte 20 lajků. OK, tohle by bylo všechno, já doufám, že jste si video užili, pokud ano, můžete mě podpořit třeba tím lajkem a budu se na vás těšit příště. Ahoj!